do desítky, how would you rate the quality of, jak byste ohodnotili kvalitu vašeho, and then you can fill in the blanks. a potom si můžete vyplnit tento prázdné místo. You could say this seminar, our marriage, the last week in our relationship, Může to být seminář, nebo vaše manželství, nebo minulý víkend, our product, nebo produkt, náš our produkt. this consulting assignment we just finished. Nebo tohle ty rady, které jsme teďka akorát skončili. Me as a parent, me as a teacher, Mě jako učitele, mě jako rodiče, me as a vendor or supplier for your business, sebe jako dodavatele pro náš biznis. and anything less than a 10 A cokoliv, co je méně než 10, gets a follow-up question. vyvolává otázku, jak v tom pokračovat dál, jak jej podniknout follow-up. What would it take to make it a 10? Co by bylo potřeba, co by stálo, abyste to dostali na 10? So if I was working for you and I was your employee and I would ask you on a scale of 1 to 10, how would you rate my work this week? Jak kdybych pracoval pro tebe a požádal jsem tě, jak by si ohodnotil na škále od 1 do 10 mojí práci tenhle týden, And you would say 7, a ty bys řekl 7, then I would say, what would it take to make it a 10? tak já bych řekl, co bych měl udělat pro to, abych to dostal na 10. And you as a boss might say something like, well, show up to work on time. A ty jako šéf by si třeba řekl, hele, choď do práce včas. Take more initiative and quit always looking for someone to tell you what to do. Buď víc iniciativní a dívej se, Starting things yourself, you know, a začínej věci sám, a ti nemusí každý říkat pořád, co máš dělat. not always waiting for instructions. Nečekej pořád na instrukce. If I were to ask my wife this question, Kdybych já položil tuhle otázku mojí ženě, on a scale of 1 to 10, how would you rate the quality of our marriage over the last month? na škále od 1 do 10, jak by si ohodnotila kvalitu našeho manželství, našeho vztahu za poslední měsíc, She might say 6. ona by možná řekla 6. I actually got that score one night. A já jsem opravdu jednou obdržel tohle skóre. And I said, well, what would it take to make it a 10? A já jsem řekl, a co by bylo potřeba k tomu, abych to dostal k 10? And she said, don't interrupt me when I'm telling a joke because you think you can tell the punchline better than me. A on říká, nepřerušuj mě, když vyprávím vtip, protože ty si vždycky myslíš, že dokážeš to rozuzlení, tu pointu vyprávět potom nakonec líp než já. It's your job to put our daughter to bed, even though there's a National Basketball Association championships are on TV. A tvojí práci je uložit naši dceru, i když běží basketbal v televizi. I don't want to have to tell you to do that. Já ti nebudu muset, abych ti nemusela říkat, že to máš dělat. If you're going to be late coming home from work, I want you to call me and tell me. A když se budeš vracet z práce později večer, tak chci, aby si mi zavolal a řekl mi o tom. So I don't want to have to worry about you. Abych se o tebe nemusela bát. So you get the idea? They're going to give you specific feedback about how to improve it. Chytli jste tu myšlenku, chcete specifickou konkrétní zpětnou vazbu, co je potřeba podniknout pro zlepšení. Most people in businesses don't ask that question. Většina lidí v biznisech se neptá na tuhle otázku. Why do you think that is? Proč myslíte, že to je? What's your guess? Co hádáte? Proč myslíte, že to je, že se neptají na tu otázku? They say fear. They're afraid of what you might hear, exactly. Ano, bojí se toho, co by slyšeli, přesně tak. But guess what? Ale hádejte, co? You're the only one who doesn't know. Vy jste ten jedinej, kdo to neví. All of your customers and clients have told everybody else. Všichni vaši zákazníci a klienti už to řekli všem ostatním. Don't do business with them because they S nima biznis nedělejte, protože oni Yeah. Or I know my wife, if I don't ask her, a nebo moje žena, když já se nezeptám jí, she's already told her mother, tak her ona už to sister, řekla mámě, segře all the women at the hair salon, a všem dalším ženským v kadeřnickém salonu, even strangers she doesn't know at the grocery store. i úplnému cizímu člověku v potravinách. And I'm the only one who can do anything about it to make it better. A já jsem jedinej, kdo s tím nemůže dělat, kdo s tím nemůže teďka nic dělat, aby to bylo lepší. So if I don't have that information, I can't improve the quality of our relationship. Protože když nemám tu informaci, tak nemůžu tu kvalitu našeho vztahu zlepšit. So I want to encourage all of you to start asking everybody on a scale of 1 to 10, how would you rate the quality of this book, this seminar, our relationship, this product, this service, whatever it might be.
Takže já bych chtěl povzbudit každého z vás, abyste se teďka začali všech ptát na to, jak bys na škále od 1 do 10 ohodnotil kvalitu semináře, knihy, našeho vztahu, čehokoliv. Because you can only get better with feedback. Protože jedině se můžete zlepšit se zpětnou vazbou, s odezvou, s nějakou reakcí od těch lidí. The reason the Chicken Soup for the Soul books were so successful Ten důvod, proč Slepičí a polévka pro duši byla tak úspěšná, je tak úspěšná, is that we had a panel of 40 people je to, že jsme měli panel 40 lidí, that after we would pick the top 200 stories for a book, které jsme požádali, aby vybrali těch nejlepších 200 příběhů. we would give these 40 people a copy of the 200 stories, A těmhle lidem jsme dali kopie 200 příběhů. and we had business people and farmers and students and doctors. A měli jsme tam obchodníky a farmáře a studenty a doktory. All levels of income and walks of life. Lidi ze všech různých úrovní příjmu, ze všech různých životních cest. Black, white, yellow, brown. Černý, bílý, žlutý, hnědý. And we'd ask them to grade every story on a scale of 1 to 10. A my jsme je požádali, aby ohodnotili každý ten příběh na škále od 1 do 10. And any story that scored less than an average of 9 would never make it into a book. A jakýkoliv příběh, jehož průměrný hodnocení bylo méně než 9, se nikdy nedostal do žádné knihy. Some of my favorite stories that I wrote didn't even get in. Některé moje nejoblíbenější příběhy, pro který já jsem hlasoval, se nikdy do knihy nedostaly. But if I had put those stories in, that would have been my ego talking. A kdybych já je do té knihy stejně zařadil, tak by to bylo moje ego, který by v tu chvíli promlouvalo. As opposed to responding to the feedback of what really people liked. A jako výsledek té zpětné vazby, tak se tam objevilo to, co lidi opravdu mají rádi. And so that's just one example of how you can use feedback to accelerate your success. Tak to je jenom jeden z příkladů toho, jak můžete takovouhle zpětnou vazbu používat proto, abyste akcelerovali svůj úspěch. And most people, when you give them feedback, they get angry. A většina lidí, když jim dáte tuhle zpětnou vazbu, tak se naštvou. Or they break down and cry. A nebo se z toho složejí a začnou brečet. So I want you to have the courage to ask for feedback. A já bych chtěl, aby vy jste měli tu kuráž, tu odvahu se ptát na tu zpětnou vazbu. And even if you don't like what people say, A i když se vám nebude líbit, co lidi říkají, say thank you for caring enough to share that with me. řekněte jim, děkuji ti moc za dostatek kuráže se o to se mnou podělit. Okay. The last two things I want to talk about real fast is one of the principles is perseverance, never give up. A ty další 2 věci, o kterých budeme už mluvit teďka velmi rychle, tak první z nich je vytrvalost. Nikdy se nevzdávejte. Remember, Chicken Soup for the Soul was rejected by 144 publishers over the course of 14 months. Pamatujte, Slepičí polévka pro duši byla odmítnuta 144 vydavatelema během 14 měsíců. Almost everyone I know that has a story of success Skoro každý, koho znám, který má za sebou nějaký příběh úspěchu, has many rejections and many failures were part of that. měl mnoho odmítnutí a mnoho selhání, které toho byly součástí, toho příběhu úspěchu. Most authors I know that are successful authors usually write 3 books before one of them becomes a bestseller. Většina autorů úspěšných, který znám, obvykle napsali 3 knihy předtím, než měli tu jednu, která se pak stala bestsellerem. The other thing I want to share with you just really quickly is this. Další věc, o kterou se s váma chci podělit ještě velmi rychle, je tohle. It's never too late to start. Nikdy není pozdě na to začít. Here's a woman named Helen Klein. Tady je dáma, která se jmenuje Helen Klein. When I met her, she was 83 years old. Když jsem se s ní seznámil, bylo jí 83 let. And she was receiving an award from the governor, Arnold Schwarzenegger of California. A ona zrovna dostávala ocenění od guvernéra Kalifornie Arnolda Schwarzeneggera For being an outstanding Californian citizen. za to, že se stala výjimečnou občankou Kalifornie. Now, here's a woman that was 83. She had won all kinds of road races and running races. A té dámě bylo 83 a ona měla za sebou všechny různý druhy běhů, závodů. And I want to tell you, when she started to run, the first time she ever ran, she was 55 years old. A když začala běhat, tak úplně na začátku už jí bylo 55 let. She had been smoking for 25 years.
kouřila 25 let and she'd never run a race before. a nikdy předtím nezaběhla. She ran around her backyard 3 times and collapsed. Ona byla schopná oběhnout 3krát pozemek a úplně se složit. That's how out of shape she was. Tak moc mimo kondici byla. But today she's completed more than 60 marathons and 140 ultramarathons. A do dneška dokončila víc než 60 maratonů a víc než 140 ultramaratonů. And at age 59, she was the oldest woman to complete the Ironman triathlon. A ve věku 59 let byla nejstarší ženou, která dokončila triatlon Ironman. Swimming Železnej and muž. bicycling and running. To je kolo, plavání a běhání. And at age 66, she ran 5 100-mile mountain trail races. Ve věku 66 let běžela 100 mile. 100 mil. 5 times? Yeah, it's right here. A je. You translate Běžela it. 5krát, zaběhla 100-milový horský běh. And in 1995, she ran 145 miles across the Sahara Desert and a 375-mile eco challenge. A v roce 1995 uběhla 145-mílový běh skrz Saharu a 375-mílový eco challenge běh. And during one 6-day race, she covered 373 miles. A do svého šestidenního běhu, během šestidenního běhu dokázala uběhnout 373 mil. And today she's the world record holder. A dneska je světový držitel rekordů. 80 to 85-year-old class. Od 80 do 85 let, třída 80 až 85 let. Yep, completing a 26.2 mile marathon in 4 hours and 31 minutes. S tím, že dokončuje 26,2 mílový maraton, to je asi 42 kilometrů, za 4 hodiny a 3 minuty. So if you're sitting there thinking it's too late for you, it's not. Takže pokud tady sedíte a myslíte si, že je pro vás příliš pozdě, tak není. It doesn't matter when you start. Nezáleží na tom, kdy začnete. You can achieve anything you want. Cokoliv chcete. All right. So I'm going to end with one story. Zakončím to jedním příběhem. And what does that say there? Okay. This is a story about a minister of a church. Story o kazateli, nebo knězi. And one of his members of his congregation called him up one afternoon. A zavolal mu jeden člen jeho kongregace, člen jeho církve. And said she had just been to the hospital and the doctor said she had terminal cancer. A řekla mu ta jedna z té jeho kongregace, že se akorát vrátila z nemocnice a že jí doktor řekl, že má rakovinu a že to je zhoubný. And that she maybe had 6 weeks to live. A že má před sebou možná 6 týdnů života. And the minister tried to counsel her to say we could save your life through prayer and meditation. A ten pastor se jí snažil dát radu, že můžeme zachránit svůj život skrz modlitbu a skrz meditaci. But she said, no, I'm not interested in that. A ona říkala, ne, o to já teďka nemám zájem. You know, I've lived a very long life. Já jsem žila hodně dlouhý život. And I'm extremely happy. A já jsem extrémně šťastná. But I don't trust my children to conduct my funeral correctly. Ale jenom teda nevěřím svým dětem, že mi správně uspořádají pohřeb. So I'd like you to help me plan my funeral. Takže já bych chtěla, abys mi pomohl naplánovat můj pohřeb. So would you come over this afternoon and help me do that? Takže prosím tě, mohl bys odpoledne přijít a pomoct mi to udělat? And he said yes. A on říká jo. And when he got there, A what když she tam did, přišel, tak co ona udělala? she took out this dress and she said, I want to be buried in this dress. Tak vyndala ty šaty a říká, já bych chtěla být pohřbená v těchto šatech. And she said, I want this person to do my hair and my makeup. A já bych chtěla, aby ten člověk mi dělal vlasy a make-up. Because I don't trust the funeral home. Protože já nevěřím těmhle pohřebním službám. And I want to have an open casket where people can come and view me. A já chci otevřenou rakev, aby lidi mohli přicházet a aby mě mohli vidět. And she said, I want these kind of flowers surrounding my casket, her favorite flowers. A kolem rakve bych chtěla tenhle typ kytek, to jsou moje oblíbený, ty bych chtěla mít kolem. And she had a poem that she wanted read and some songs and hymns she wanted sung. Ona říkala všechny ty věci, básně, které tam mají být přečtený a písně, které tam mají zaznít. And she said,
I want to be buried with my family Bible in my left hand and a fork in my right hand. A já chci být pohřbená s naší rodinnou Biblí v mojí levé ruce a s vidličkou v mojí pravé ruce. And the minister said, I understand the family Bible, but why the fork? A ten kněz říká, jo, jasný, rozumím té rodinné Bibli, ale prosím tě, proč vidlička? She said, you know, whenever we have one of these gatherings at the church where they're serving food, a ona říká, víš, vždycky, když máme tyhle naše shromáždění tady v kostele a zrovna se jako servíruje jídlo, when they come by and they're clearing the plates away at the end of the meal, tak oni jako když na konci jako to sklízej, když se najíme, if there's going to be a really good dessert, když bude opravdu dobrý dezert, they always say, keep your fork. Jo, tak předtím, když to tam roznáší, tak vždycky říkají, drž si svoji vidličku. And I want you, when people come by my casket, they're going to look in and they're going to say, Reverend Jim, why does she have a fork in her hand? A já chci, aby lidi, až budou chodit, tak aby se tě ptali, reverende Jime, proč ona má v ruce tu vidličku? I just want you to look them right in the eyes and say, A já chci, aby ty ses na ně podíval jim přímo do očí a řekl, she knew the best was still yet to come. ona věděla, že to nejlepší teprve přijde. And for all of you, A pro vás všechny, if you'll take these principles, which are very deep psychological principles of success, pokud vezmete tyhle principy, což jsou velmi hluboký psychologický principy úspěchu, which have been tested out over and over for centuries, all through many cultures, které byly testovaný přes mnoho století skrz všechny různé kultury, and many of which we now have modern neuroscience to back up. a který máme dneska podložený moderní vědou moderní vědou. If you put those into practice and you use them every day like we've been talking about, I promise you, for you, the best is still yet to come. Tak pokud je uvedete do praxe a budete je používat, tak já vám slibuju, to nejlepší teprve přijde. So I want to have all of you for just a moment. I'd like to thank Mark and Rostio Já and, bych chtěl, aby teďka vás ještě tam na chviličku a chtěl bych poděkovat všem Markovi a Rastovi and Richard, who will be back up here in a moment, a Richardovi, který tady bude zpátky za chviličku. and our sponsors who put on this workshop. Wave at everybody, please. A našim sponzorům, These který guys have been working their butts off for months to make this happen. Václav, který pomáhá, aby se to tady mohlo uskutečnit. These are two young entrepreneurs who really said, we want to bring this kind of work to this area of the country, this To area jsou of the dva world. mladí podnikatelé, kteří řekli, my chceme takovýhle typ události přinést sem do téhle země. They took a big risk to put this seminar on. Oni podnikli obrovský riziko, aby dali dohromady takovýhle seminář. But those are the kind of risks that are necessary in order to make big things happen in the world. Ale jenom ty, kteří jsou ochotní podniknout i velký risk, který je potřeba, můžou být ti, kteří způsobí, že se velké věci stanou. And how many of you got value from today's seminar? Can I see a show of hands? Kdo z vás dneska dostal hodnotu z toho dnešního semináře? Můžete zvednout ruku? Very good. So I want you guys to feel like you did a great job. You Výborně, should tak feel very chci, proud of yourself. chlapi, abyste se cítili, že jste udělali Thank you. dobrou práci. Good job. Dobrá práce. So thank you very much for coming today. Děkuji vám, že jste dneska přišli. Thank you. Děkuji. We have a small present for you. No. Thank you. Thank you very much. Appreciate that. For all these people. Thank you. Thank you. Dámy Thank a you. páni, Thank you Jack very much. Canfield. Thank you. Jack Canfield. Thank you very much. Všetkým vám veľmi pekne ďakujeme. All right. Have a great life. Thank you. Pekný sobotný večer a nádhernú nedelu a krásny život. Usmievajme sa. Dovidenia.